Takže čus lidi, vítejte u takové informačky, tady pozadí vám poběží Call of Duty Modern Warfare 3 multiplayer a my vám tady chceme oznámit různý takové informace ohledně gamebooku. Jo, až jsem tady já, politice. Tak to si tady mohli všimnout. No takže, aby jsme začali, takže admini, Joe 99341, Porty.cz, jak už jsme zmiňovali, že? No jo. Počkat, ale ty jsi tam nedal, že jo? To je jedno. No takže vám to teď říkáme, že my dva jsme hlavní admini. A já teď jako musím na chvíli přerušit, mně se pomalu nahrává mapa, takže já musím stopnout nahrávání, takže moment. Takže lidi, jsme tady zpátky. No takže teď budeme asi mluvit o členech, takže není to oficiální výběr, ale bude to jenom jako, co jsme tak asi naplánovali, ještě to není jistý, že jo? Ale bude se ohledně týkat Paula, jakoby Paulise, Jorkmuta, Viziho, který ještě nemá YouTube kanál a založí si ho, Sikion, která nemá YouTube kanál, promiň, Joe, že jsem ti zabil, a Sikion, která nemá kanál a bude nahrávat videa pouze s náma a bude to vlastně jako jediná holka v našem Gamebook Productions. Prozatím, možná, když bude nějaká hodná holčička, a která se potom můj kámoš, tak jako my jsme kámoši všichni, tak nějak se známe, že jo. A to se jmenuje Ghost Spirit, u kterého se ještě neví. Ale počítáme s ním. A mě to krapánek laguje. No, mě to zase nějak moc teď, no, tak jako, mě to moc nelaguje, ale... Jako mě to za začátku jelo 60 fps, víš co, já mám plný detaily teďkon, takže jako je to docela v prdeli. Kurva! Do prdele. Soráč. Já jsem tam jen tak hodil jsem, tady víš co. Víš co, já mám skoro 30:1 ty pras. Jo. To je náš oblíbený vlogař Adam Jícha. No, nebudem dělat žádnou reklamu, jasný? Nebudem. Prostě... Tak jde jenom o to, že prostě já nahodím video v nejbližší době na můj osobní channel, že oficiálně se teďkom přesouvám na Gamebook a že dlouho nebudou videa na mém normální channelu, jenom jakože když budu chtít něco, ale víte co jako... My jsme se zkrátka dohodli tady s Joem, že by bylo teda dobrý založit Gamebook, protože jelikož my hodně často se sebou hrajeme a tak prostě a navíc jako nějak tak jako jsme, já nevím jak to říct, prostě hrajeme často spolu, tak prostě jsme se rozhodli, že když tak často hrajeme spolu a často spolu nahráváme, kdy prostě můžeme nahrávat, že jo, furt, nebo aspoň na stejný kanál prostě, aby nás prostě, já nevím, by měli jsme víc fanoušků, nebo tak, když už držíme tak při sobě, nebo já nevím, jak to říct, že jo. A jinak lidi, Porty vám chtěl asi určitě poděkovat, co? Jo. Za ty odběry a všechno. Jo, chtěl bych hodně to poděkovat za to, že jste mi dali, ne všichni, ale aspoň 2 odběr, že teda, jako já nemám zrovna nějak profesionální videa nebo tak, nebo nějaký dobrý. No náhodou tohoto intro do Gamebooku si zvládnu úplně výtečně. No, jako to, že jsi to musel zpomalovat, no hej, Porty, asi mi to budeš muset znova poslat, já jsem to asi vymazal. To nevadí, já to ještě mám, ale jako můžete se těšit určitě na lepší intro, takže jako u tady toho videa to intro asi uvidíte, ne? No jo. Dáme to tam? Jo, dáme. Ty to nějak si stříháš. Já to tam takže jako můžete se na ně kouknout na začátku videa, nebo když ho uvidíte před tímhle, co tady teď děláme. No jako určitě se vám to bude zdát jako blbý intro, protože to opravdu není nějak extra skvělý, protože já jsem tak... A teprve s tím začínáme, tak jako to ještě musíte uznat. No jako na to, že nám je 13-12. Já když jdete dohromady sečte průměrně, tak je to celkem dobrý. Jako, jsem spokojený, že mám takovýhle program, jestli si toho bych mohl umět s něma víc, ale
Jinak lidi teďko já jsem si stáhnul special programek, jmenuje se to Blender. Takže teďko budu už moc dělat miniatury jako do Minecraftu a tak prostě. Ale Jo, to mi taky musíš dát, že jo. ale bohužel lidi, není to nějak profesionální, teprve s tím začínám, takže nebudou tam žádný roztažený ruce. Vždycky tam bude jenom pár těch členů ukázaných, o kom to je a tak. Mě zabil nějaký Rambo. A to Jenom nevím. Joe, můžete si tak. Dáš mi potom ten Blender taky. Jo, pošlu. Potřeboval. Jako já to můžu udělat v After Effectech nebo tak, ale to jsou Ne, ale After složitý Effecty to je právě, programy, že jenom já ostříhání. nedoporučuju, jsou hrozný problémy s tím. Jako jestli s tím programem to umíte a zacházíte s ním často, tak ovšem samozřejmě, ale jako já osobně doporučuju tento program, ale pod podmínkou, že s tím, že umíte hodně dobře zacházet s angličtinou a hlavně umět jako editovat i z jiných programů, protože to je opravdu složité, nebo koukat na tutoriály. Já jsem to teda nepochopil ani vůbec, jako jak se tam dá nápis nebo tak, ani jak se vůbec vlastně nahraje video, nebo prostě tak, je to hrozně složitý. Takže Ano, například ten render, to je úplně nejsložitější potom. Na to jsme nepřišli ani my dva, Porty velký mozek, já malý mozek. ale kecáš. No tak to teda ne. Má jsem dát ty vole to final kill. Ale tak jenom vlastně vám jenom chceme říct, že prostě OK, takže počkej, ještě vám řekneme něco. To náš jakoby Gamebook Productions, to je jako hacker tohleto, nabere maximálně 10 členů, možná výjimky. možná tak ne 12, ne, jako my, jako admini a potom dalších 10. Asi. No nějak tak. Hele, new title P90. Jo! Já mám ten automatický grenade launcher, vole. Jo, Mhm. no takže jenom jsem vám teda chtěl říct, že jako pokud se teda koukáte na naše intro nebo tak, jak to máme zeditovaný, tak se nedivte, že to je tak trapný. A jestli si myslíte, že to je trapný a že to je neprofesionální, tak si to myslete, protože to je pravda, ale něco vám chci u těm programům říct, ono to vypadá, že to je hrozně lehký to udělat. Ale opravdu já jsem se s tím pytlal jako hodně dlouho, jako i s tutoriálama, abych to pochopil prostě smysl a tam musíte nastavit odstíny, úplně všecko, takže to opravdu není jednoduché, jako udělat nějaké intro, takže jen tak, že. No a co ještě budeme, tak určitě budeme nahrávat let's play, že jo? Ano, single player, let's play, multi a nějaký- Tutoriály určitě. A jinak poslední díl bez Děka Jirkmuta uvidíte zde na tomto kanálu. Nebo nevím. Ale ještě to radši Joe dej na svůj, aby Jo, uploadnu to dvakrát. by to bylo. Takže uvidíte to na mým a na tomhle. Jinak můžu vás ujistit, že naprosto epické zakončení. Nebudem vám spoilovat, jenom řekneme, že nás tam bude hrát o trochu víc. Samozřejmě ještě budeme muset udělat pár snímků, jak jsme tam všichni, že jo? Ano, a budou určitě nějaký screeny z toho, když to budu editovat, tak jako dám, A vám možná tam, uděláme jako dám na Facebook. natáčení mimo záběr nebo něco takového, jako nějaký skryté scény nebo nepovedené scény. Vystřižený scény nebo prostě nějaký... A ještě průběh natáčení, jak jsme asi kecali, jak to bude a tak. No, film o filmu taky bude. To abyste to jako viděli, tak přehledek to asi začne. Jako u těch videí, nechci říct, že jsme nějak vulgární, ale takhle, když mezi sebou třeba kecáme a nedáváme to na YouTube, trochu přitvrdíme třeba i v tom, třeba když si dáváme rozkazy, tak jako co máš dělat do toho videa, tak Sakra, my jsme zase proti sobě. zase Jsem na to vykašlu a budu rozstřílet. No, zadinku. Sedinku. Look at this.
A pokud teda tady vidíte momentálně Call of Duty Modern Warfare 3, což nás s Joelem teď poslední době nějak baví, i když máme trochu problémy s připojením. Opravdu ten hosting je neuvěřitelně prostě trapné, jak bych to řekl. Prostě to Infinity Ward výrobci té hry selhali v tady tom hostingu. Takže jestli si chcete koupit hru s kámošem nebo tak určitě počítejte S tím, že si prostě koupíte hned prostě, jak si to koupí váš kámoš. Mezi tím může být jiná zasraná verze a už vám to pak nebude. Nás to docela dost nasralo. Takže proto takhle nemůžeme teda moc točit v privát, jedině třeba s nějakým ten, co nám prostě pomůže v privátu, ale jako jinak spíš budeme točit takhle na tom Já jsem PUBG. tam zase úplně neznámý kill Semtexem. Už zase, já mám to důkaz, já to mám ve videu. Ne? Ty jsi na ty neznámý killy Semtexem obzvlášť dobrý, že Joe? Ti nějak jde? Nabíjej. Já víš co, jak jsme byli na těch high jumpech a tak, víš co, jak tam bylo to nekonečná munice, jak já tam furt střelil s tím granátom. Nebo s tím RPGčkem, to mě taky dostávalo. Lidi, teď na chvíli moment, takže lidi jsme zpátky, máma mě právě poslala spát, ale já nepůjdu. Tvrdohlavý Joe? No. Místo limonádový Joe bude tvrdohlavý Joe. Ne, víte co, jako já jí řeknu, že mi to dotočíme, až to dotočíme, tak půl ťáhne. Tak to můžeš dotočit i ve 12, že jo, jako. No, už bylo 12, víš, ono už je 1. Kecáš. Ne. Aha. Počkej, já vám to tady ukážu na Steamu, kolik je. 0,47, no. Tak to je stěr. Ale tady byl nějaký noobský sniper, který mě rozstřílel prdel a já jsem se z toho docela celkem posral, že já jsem tam na něj šel magnumkou, kterou jsem čornul od nějakého týpka. A škorpion! Já jsem taková čorka, jako Takže lidi jsme zpátky. Bohužel byl jsem tak trochu zase vyrušen, tá spíš nebyl jsem, ale trochu jo. Tyjo, takový epický final kill, jak tam ještě někdo běžel. Tak jsme trochu vyhráli. Takže tohle z toho asi už bude všechno a čus. Čus.